Tak můžeš do mýho. Pojď za mnou, jo? Pojďte spolem. Je pojď. Tam jedna, jo? Jsem výumor. Prosím, přešití Zengra. Ahoj! Já to na kameru ten výstek. K cíli, pojď. Kolik? Cíli. Já jsem zapomněl, co jsem to říkal. Volá den. 28 do Brahu. Nahraju tě! Nahraju vás! Nahraju tě! Nahraju Lukáše! Před hámy. Osm sluníčko. Pojď. Musím si vyslet z rukami. Máme tam papa, máme tam papa, máme tam papa, máme tam papa, kopala. Čtvrka, luch. Jsem Julinor. Máte si to připadne? Máme čtvrku. Já. Jo. Čtvrku máte, no. Hej, prosím, já chci tu kameru. Až... Řekni to prv... Já jsem to měl natáčit. Já ho natočím. Musím to udělat. Číslo jedna. Co? Máme číslo jedna? Jo, máme. Číslo dva? Jo. Číslo 3? Jo. Číslo 4? Jo. Číslo 5? Jo. Číslo 6? Jo. Číslo 7? Jo. Číslo? Ne. Číslo 7 nemáme. Teď 1, 3. To máme jedna. Ne? Počkej. Když to spravím tu kameru, chtěl to spravit, jo? Tak stůj. Tak jo. Bacha. Neboj. 17 den. Tak jo. Ty nevidíš, že tu čepici teď je.